Od 9. prosince probíhá v Chebské galerii Růžový kopeček poslední výstava letošního roku, a tedy i tohoto století a tisíciletí, nazvaná Anděle. Expozice představuje dílo dnes již nežijícího pražského výtvarníka a grafika Jiřího Žaluda. Hlavním rysem tvorby Jiřího Žaluda je určitá monotematičnost. Autor se totiž po celý svůj život soustředil především na zobrazení andělských křídel, o čemž svědčí přibližně 30 vystavených grafických listů. Okrajově se zabýval rovněž tvorbou monstrancí a plastik. Tahle ta jakoby, těžko říct jako sakrální, ale vlastně jakoby nebeská tématika, tak na to se koncentroval vlastně nejvíc. Jiří Žalud učil více než 30 let na Pražské akademii výtvarných umění a postupně se zde stal hlavním tiskařem a technologem. Toto zaměření se odrazilo i v jeho vlastní tvorbě, kdy vymýšlel zcela nové grafické postupy a kombinace jednotlivých technik. 30 let působil jako technolog a pak, když odešel do důchodu, tak a byl doma, tak vlastně došlo k situaci, že třeba ty asistenti přesně nevěděli, jak se určitá věc dělá, protože on si spoustu věcí vymýšlel. Jo. Byla to taková alchymie. A vlastně i on potom i třeba zapomínal, jak to vlastně udělal a kombinoval všechno možné a vymýšlel různý jako postupy. Výstava grafických listů Jiřího Žaluda nazvaná Anděle bude probíhat až do 21. ledna příštího roku. Více než 200 milionů korun postupně získala Sokolovská radnice za prodej akcií z majetku města. Jednalo se o akcie Sokolovské uhelné, Západočeské energetiky, Západočeské plynárenské a několika dalších společností. Získané peníze byly použity například na celkovou rekonstrukci divadla či na koupy a následnou opravu krytého plaveckého bazénu. Během letošního roku samozřejmě ty prostředky jsou používány i nadále. Víte, že se bude rekonstruovat klášterní kostel, že budeme provádět rekonstrukci atletické dráhy na baníku Sokolov. Do této doby radnice použila na uvedené investiční akce přibližně 90 milionů, takže v současnosti na účtě zbývá 111 milionů korun. Rozpočet města na rok 2001 počítá s uvolněním dalších 11 milionů, pomocí nichž bude částečně snížen deficit rozpočtu. Zbývajících 100 milionů by mělo být předáno dalšímu zastupitelstvu, tak jak to zastupitelstvo schválilo na začátku tohoto volebního období. Takže budoucí zastupitelstvo Sokolova, které vzejde z obecních voleb v roce 2002, bude moci zbylých 100 milionů použít na realizaci vlastních záměrů. Vietnamská komunita v Chebu i dalších městech příhraničí se v posledních letech stává nepřehlédnutelnou. Chebská ekonomická fakulta proto zorganizovala přednášku doktorky Petry Millerové z katedry Dálného východu Pražské filozofické fakulty, která měla posluchače seznámit nejen s historií Vietnamu, ale také s kořeny nežádoucích konfliktů vyplývajících z odlišných tradic, kultury i náboženství Vietnamců. Je zde řada Vietnamců, kteří prodávají zboží. Vietnamci chodí i do našich rodin, svěřují jim do péče děti. Děti navštěvují mateřské školy, základní školy, střední školy a i u nás na fakultě již studují první Vietnamci. Tato první přednáška byla určena zejména pro představitele státní správy a samosprávy. Řada Vietnamců má totiž v úmyslu se u nás usadit a proto začala navazovat kontakty se zdejšími institucemi. V průběhu přednášky se účastníci seznámili s odlišnostmi v komunikaci Vietnamců. Zatímco Evropané kladou důraz na komunikaci slovní, tak v Asii hraje významnou roli ta mimoslovní. Řada gest a modelů chování běžných v tuzemsku má pro Asiaty hanlivý nádech a z toho mohou vznikat často i nezaviněné konflikty mezi Čechy a Vietnamci. Je to proto, že lidé z Asie jsou skutečně z jiných tradic, z jiných kulturních oblastí a my je často bereme jako Evropany. Proto tato první přednáška měla přiblížit zejména jinou neverbální komunikaci a vystříhat se některých zbytečností, které způsobují konflikty mezi českými a vietnamskými občany. Projekt s názvem Známe Vietnam bude pokračovat i v příštím roce. Již v únoru se v Ašském muzeu uskuteční výstava fotografií s doprovodným programem a poté bude v průběhu roku následovat série přednášek na ekonomické fakultě, které budou tentokrát určeny pro širší veřejnost. Cheb společně s bavorským městem Markrédvic uspořádají v roce 2006 zahradní výstavu, která má u našich západních sousedů mnohaletou tradici. Výběrová komise, složená ze zástupců bavorských ministerstev a představitelů pořádající organizace, tak rozhodla o tom, že výstava vůbec poprvé ve své historii opustí hranice Německa. Je to projekt pilotní, na německé straně neznají, že by ta výstava měla přeshraniční dopad, to zatím neumějí,
ale tento argument zvítězil. Centrem chebské části výstavy se stane v současnosti poměrně zanedbané Poohří, o jehož revitalizaci se již delší dobu hovoří. V příštím roce má být vypracována studie obnovy této chebské části a v roce následujícím by tak mohly být zahájeny přípravné práce potřebné pro pořádání výstavy v roce 2006. Podstatné změny se ale nedotknou pouze Poohří, jelikož zahradní výstava má nepoměrně širší charakter, než napovídá její název. Ale tady se jedná i o možné úpravy, které mají dosah i do města, do říčního toku, do úprav třeba parků, cyklostezka a podobně, takže ty úpravy jsou možné, dotkne se to celého města. Největším problémem se tak v současnosti jeví zajištění financování české části výstavy. Náklady na její uspořádání totiž mnohonásobně přesáhnou možnosti samotného Chebu a proto bude potřeba zajistit i další zdroje prostředků, včetně fondů Evropské unie a dotací Českého ministerstva životního prostředí. V rozpočtu města Sokolov se nyní na sklonku roku objevila určitá finanční rezerva a z tohoto důvodu se radnice rozhodla poskytnout místní nemocnici příspěvek ve výši 1 milionu korun na dovybavení operačních sálů. Protože tam mají ty stoly operační, ne sice ve stavu dezolátním, ale morálně zastaralý, už se na to nesežený šroubek. Nemocnici se totiž v současné době naskytla možnost nakoupit operační stůl za sníženou cenu a bylo by tedy škoda tuto nabídku nevyužít. Radnice chce zároveň prostřednictvím tohoto příspěvku vyjádřit nemocnici podporu a ochotu pomoci jí. Ono to není jenom kvůli tomu stolu, kvůli tomu operačním sálu, ono to i kvůli tomu, aby jsme jaksi do jisté míry i manifestovali, že taky nějak tu nemocnici podporujeme, což má určitý dopad v rámci nemocnic v kraji a udržení nemocnice v Sokolově. Nemocnice se původně na město obrátila s žádostí o příspěvek ve výši přibližně 12 milionů korun. Milionová dotace je tedy jakýmsi prvním krokem a o dalších formách pomoci, například prostřednictvím výhodné půjčky, se bude ještě dále jednat. V posledních letech vtrhla do českých knihoven automatizace, samozřejmostí se stává připojení na internet a tak trochu se přestalo mluvit o samotné práci se čtenáři. Proto by stálo za připomenutí, že Chebská okresní knihovna vstupuje i do nového tisíciletí se zcela ojedinělou službou, a to rozvozem knih přímo do domácností. Tuto službu, běžnou především ve skandinávských zemích, poskytuje již plných 40 let jako jediná knihovna v republice. Začali jsme s ní v roce 1961. V té době řada lidí, kteří žili osaměle, neměla televizi a mnozí z nich ani rádio, tak jsme se spojili se sociálním odborem Národního výboru, kteří nám tehdy dali seznam lidí starších 65 let, žijících osaměle. My jsme je postupně objeli a nabídli jsme jim tuto službu. Získali jsme zhruba kolem 50 čtenářů v té době. Rozvoz knih probíhá pravidelně každý druhý a čtvrtý pátek v měsíci a využívají ho v drtivé většině bývalí čtenáři, kteří knihovnu navštěvovali a nyní už jim to vysoký věk či zdravotní postižení nedovoluje. Jejich počet se v průběhu let ustálil přibližně na číslo 40. My si jejich evidenci vedeme zvlášť, máme na každého takový zvláštní sáček, víme, co rád čte, co naopak rád nečte, třeba někdo nechce válečné romány. Připravujeme jim knihy částečně podle vlastní úvahy, částečně podle vlastního přání. Nyní v předvánočním čase přidávají knihovnice k objednaným publikacím také vlastnoručně vyrobená přáníčka. Na závěr dodejme, že tato ojedinělá služba je otevřena také pro další zájemce a je pochopitelně poskytována zdarma. Nové sokolovské zastupitelstvo se brzy dočká rekonstrukce prostor, ve kterých bude zasedat. Stane se tak v rámci probíhajících úprav celého objektu, kde sídlí městský úřad. Nová bude podlaha a nábytek. Hlasovací zařízení zůstává původní. Je to mobilní zařízení, který je možný přenášet, a to je teda volně na stolech. A v současné době teda máme zastupitelstva v úřadu práce v té zasedací síni a vždycky naši pracovníci to zařízení tam přenesou. Cena zařízení teprve vzejde z výběrového řízení. Mělo by se jednat řádově o 100 000 korun. Město chce využít nové prostory na své únorové zasedání. Poslední listopadový týden patřil v Chebu studentům, kteří ovládají historii. Uskutečnil se zde 19. ročník dějepisné soutěže. Letošní účast byla rekordní. S celkem 67 gymnázií z Čech a jednoho bratislavského přijalo změřit své znalosti 210 studentů. Z každého města se mohlo zúčastnit jen jedno družstvo. Výjimku mělo pořadatelské chebské gymnázium a loňští vítězové z Litoměřic.
Letošní téma se týkalo období českého stavovského státu, to znamená období od nástupu Ferdinanda I. roku 1526 do stavovského povstání v roce 1618. Znalosti studentů musí být nadstandardní, jinak by neměli šanci uspět. Ty otázky už jsou poměrně hodně náročné, protože právě ta družstva jsou připravována velmi kvalitně. Myslím, že tady učitelé středních škol těch gymnázií odvádějí ohromnou práci, takže už skutečně po zkušenosti z těch několika let, kdy ta soutěž probíhá, tak ty otázky musí být velmi těžké právě proto, aby se vůbec dokázalo rozlišit, kde je lepší a kde je horší. Zajištění celé soutěže je náročné a rozpočet jednodenní akce se pohybuje přes 1 000 000 korun. Sponzorů bylo přes 200, vedle 30 měst, 5 krajů se přidali i političtí činitelé, jak krajští zastupitelé, tak i poslanci parlamentu i senátoři. Může být spokojen určitě. I letos byl průběh soutěže podobný jako v předchozích ročnících. Příprava je v podstatě už nějak systematizovaná, to znamená, má ta soutěž několik kol, každé kolo má jiný charakter, takže pro to takové hlavní rozstřídění potom těch vědomostí jsou asi nejdůležitější první 2 kola, která mají těch otázek nejvíc. Ta zpravidla každý rok připravují 2 specialisté z vysokoškolského prostředí, takže ty otázky na letošní rok připravoval profesor Beneš z Filozofické fakulty Pražské univerzity a já jsem byl autorem 2. části těch otázek. Otázky byly členěny na 4 bloky – dějiny politické, náboženské, kulturní a hospodářské. 4. kolo otázek přednesly na projektoru na předtočených záběrech některé známé osobnosti. Letos to byl lékař Jan Pirk, sportovkyně Barbora Špotáková nebo slavný brankář Ivo Holeček. Své pocity vyjádřil i dlouholetý účastník soutěže v roli porotce a spolupracovníka, historik Petr Čornej. Vidím, že rok od roku je účast na soutěži větší a samozřejmě i z pocity nostalgie, protože poprvé jsem tady byl v roce 1997 a už tehdy mě to ohromilo. A to účast v porovnání s dneškem činila tak 66%. Význam soutěže vidí mnozí i v příkladu, který sebou přináší. Třída nebo to gymnázium tam posílá jaksi svoje družstvo, svoje bojovníky, tak ostatní jaksi i ten zájem mají, o co vlastně jde a jak ti jejich dopadli. Takže obecně si myslím, že tato forma vlastně začíná do jisté míry nyní nahrazovat tu skutečnost, že třeba klesá přímá dotace výuky dějepisu na středních školách a právě pro ty zájemce, kteří mají skutečně chuť a něco dělat a chtějí pak třeba i pokračovat ve studiu dál na vysoké škole, tak právě tyto formy nabízejí kvalitní možnost sebeuplatnění, které už v té výuce možná není. Témata jednotlivých ročníků postupují chronologicky a taky o tom příštím již teď rozhodnuto. Další ročník už jubilejní 20. bude na sklonku listopadu příštího roku a bude se věnovat létům 1618 až 1740. Skončený ročník znamená pro zúčastněné fakt, že se pokračuje v ročníku dalším. Okamžitě po ukončení tohoto 19. ročníku se začíná připravovat 20. ročník. Po stránce zabezpečení financí, po stránce organizační přípravy těch otázek, vyhlášení témat a podobně. Je to opravdu celoroční práce toho týmu, která vyvrcholí v tom jednom jediném okamžiku. Letos obsadilo 3. místo družstvo z Hradce Králové a druzí byli studenti z Litoměřic. Vyhlášení vítězů předcházely fanfáry. Nejvyšší příčku získali účastníci z Olomouckého gymnázia. Pro ně byly připraveny opravdu hodnotné ceny, počítač, notebooky i zájezd do Itálie. Z brusu nový kalendář na příští rok vydalo město Sokolov. Od těch běžných se liší tím, že je zpracován jako 3D. Speciální brýle umožní vidět velkoformátové záběry na město v 3D. Náročný tisk provedla místní firma, která tiskne kalendáře již 15 let. Město prodává nástěnný kalendář v místním infocentru.